Hospic Citadela ve Valašském Mezříčí slaví letos 10 let činnosti. V rámci celorepublikového týdne sociálních služeb se ve čtvrtek 9. října uskutečnil Den otevřených dveří. Návštěvníci se tak mohli seznámit s komplexní nabídkou služeb, které zařízení nabízí. Jsme rádi, že obyvatelé nejenom Valašského Mezříčí, ale i ti, kteří se zajímají o celé naše spektrum služeb, vlastně to pozvání k nám přijali a my díky tomu máme možnost jim dnešní den jednak představit hospic ve Valašském Mezříčí, ale také ostatní služby, které provozujeme. V současné době je klientům k dispozici specializovaná paliativní péče v lůžkové části hospice. V sousední budově jsou umístěna další dvě zařízení, domov pro seniory a domov se zvláštním režimem. Všichni, kdo k nám přišli, tak měli jednak možnost se seznámit s prostředím, mohou vidět, jak máme vybavena jednotlivá zařízení, setkali se také s personálem, který mohl vysvětlit po stránce odborné, které služby nabízíme, že jsou to nejenom služby sociální, ale zejména v hospici také odborné zdravotní služby zaměřené na poskytování péče lidem s paliativním onemocněním, kteří jsou nevyléčitelně nemocní. Moderní zařízení navštívili v rámci Dne otevřených dveří zájemci z celého Zlínského kraje, a to z řad odborné i laické veřejnosti. My jsme přijeli ze Zlína, z onkologie, a protože pracujeme s našimi klienty, tak jim nabízíme i možnost hospicové péče a máme jakoby zpětné odezvy od příbuzných, že je toto velice pěkné, tak jsme chtěli vidět, jak toto vypadá, když pacienty teda doporučujeme. Potkali jsme tady naši pacientku, tak jsme strašně rádi, že jsme teda měli možnost, a i ta její spokojenost tak jako svědčí o tom, že to pracoviště nebo že tady teda ten hospic opravdu jakoby stojí za tím, co jsme slyšeli, protože je tady krásné prostředí, parčík, mají tady možnost, aby tady byli se svými příbuznými. Tady je ta péče úžasná. Já jsem lepší péči nikde nezažila. Opravdu jsem ráda, že jako při vší té špatnosti, že jsem v tak výborném zařízení. Já jsem tady v hospici byla svého času na praxi, když jsem ještě studovala, a prostě bylo to pro mě hodně takové hluboké zážitky. Měli to velmi dobře připraveno s občerstvením, prohlídkou jednotlivých prostor. Člověk mohl nahlídnout na ta místa, teda ne úplně všude, samozřejmě s respektem vůči klientům, takže bylo to hodně obohacující. Jsem ráda, že jsem tu zase mohla po nějakých letech být. Nechyběli ani zástupci mladé generace. Mnozí z nich navštívili tento typ zařízení poprvé. Tak jsem tady vlastně poprvé. Nikdy jsem takovou možnost neměla navštívit. Prohlídli jsme si kapli, venkovní areál a zařízení hospice uvnitř. Hlavním cílem bylo, aby se žáci seznámili s činností hospicu a těmi službami, které vlastně tohle budova nebo organizace poskytuje. Bohužel jsme neměli možnost navštívit některý z těch pokojů nebo si promluvit s klienty, což je ovšem pochopitelné zase vzhledem k jejich stavu. Ale myslím, že i tak to na nich zanechalo určitý dojem a možná už se trošku zamyslí nad právě těmi možnostmi paliativní péče a péče o lidi v terminálním stádiu onemocnění. V domově pro seniory a domově se zvláštním režimem byla možnost prohlídky společenské místnosti, pokojů i výstavky kompenzačních pomůcek. Líbí se nám tady. Byli jsme na to zvědavé, ještě jsme tu nikdy nebyli. A už jsme na důchodě, tak jsme si říkali, že se podíváme, jak to tu chodí. Pomáháme, pomáhejte s námi. Heslo, které můžete podpořit i vy. Již 22. října se ve Valašském Mezříčí koná benefiční koncert pro hospic, na kterém zcela zdarma vystoupí zpěvačka Marta Kubišová.